budeme jenom jíst a pít, protože všichni toho tolik navezli, že tady do rána jenom jíst a veselovat. A o tom to je, ne? To moc hrůza nejde, tak to budou víc malý trošky. A víš, jak by vypadala, no? Valaška tady s tímto. Blbě. V roce 2000 vlastně Sebranice už získali zlatou stuhu díky panovi starostovi, který tady je mezi váma. A vlastně i zastupitelstvem, v kterým tenkrát jsem taky byla, takže to vím. Tamhle je pan František Kalvoda. Takže sadili jsme jenom na to, co děláme pořád. A na lidi. Tak jako každý asi z vás. No. Někam dál, zavři oči, to ti stačí, nadechni se, svět tě tlačí dál, někam dál, zavři oči, to ti stačí, nadechni se, svět tě tlačí dál, někam dál. Hezká pana zahledí tak zpříma do očí. Člověku se srdce splaší, věru divěji nepostraší, že se mu snad láskou rozkočí. Má každá pána v boku plámen a s tím je ámen, kdo se mě připraží. Se světem smámen, jak nesby kámen, nek závaží. Zvláště tyhle české pany jsou jak obraz malovaný. Saj dobrá pěvská.